Vyhněte se 3 chybám, který zaručeně způsobí hádku a zajistějí nepochopení a následný emoční odpojení partnerů. Jo? A čím víc vlastně těch hádek bude, tak tím silnější to emoční odpojení bude a tím horší a horší ten vztah bude, protože se to bude balit jako lavina. Jo? A pak už se to v jeden moment nebude dát vydržet a prostě vy se od sebe úplně oddělíte. Buď to opravdu fyzicky, takže se rozejdete, anebo emočně a budete spolu prostě jenom přežívat kvůli dětem, abyste se nerozcházeli. Jo? A ten vztah váš bude prázdnej a nenaplněný. Já vám to ukážu ty 3 chyby na takovém příkladu. Představte si, že je pátek večer, 9 hodin a teďka vy sedíte u svého oblíbeného seriálu, protože děti už jsou v posteli a spějí a vy máte za sebou opravdu pernej týden. A jediný, na co máte chuť, co chcete dělat, je užívat si toho svého oblíbeného seriálu. No a v ten moment za váma přijde váš partner a řekne, hele, já bych s tebou chtěl probrat, kam pojedeme na dovolenou. A přinese hromadu katalogů a začne prostě těma katalogama listovat a ukazovat vám, který destinace vybral a co se mu líbí. Jo? No a vy v ten moment najednou prostě začnete cítit, jak se vám o tom nechce mluvit. Jo? Ale zároveň toho partnera nechcete odmítnout, nechcete mu říct ne a chcete se koukat na ten svůj seriál. Jo? Tak se snažíte to vyřešit. A uděláte to tak, že jedním uchem posloucháte seriál a druhým uchem posloucháte toho partnera. No jo, jenomže co se stane? Partner to vycejtí, že jo? On prostě ucejtí, že vy jste jedním uchem tam a druhým uchem tam. A že mu nevěnujete plnou pozornost. To se ho dotkne samozřejmě, no a vyjede na vás. Řekne vám, ty mě vůbec neposloucháš, tebe to vůbec nezajímá a tobě na mě vůbec nezáleží. A v ten moment se to zase dotkne vás, že jo? Protože to, že vám na něm nezáleží, není vůbec žádná pravda. Naopak, vám na něm záleží. Jo? Záleží vám na něm a proto jste ho neodmítla, proto jste ho neposlala s těma katalogama pryč, ale proto se snažíte prostě tady být rozpolcená a napůl vnímat seriál a napůl vnímat jeho, že jo? Takže na něj vylítnete, no to není vůbec žádná pravda, já tě poslouchám. A i když koukám na seriál, tak já tě vnímám. A už je z toho hádka. Jo. A vnímáte tam ty 3 důvody, které to jsou. Pokud ne, tak já vám je ukážu. Ten první důvod, naprosto nevhodný okamžik. Partner za váma přišel v momentě, kdy vy jste nebyla nastavená na jakoukoliv diskuzi. Byť to bylo třeba příjemný a hezký téma. Jo, výběr dovolený. Kdo nerad vybírá dovolenou, kdo se netěší na dovolenou. Jo. Ale přišel prostě v momentě, kdy vy jste byla nastavená úplně jinak. Druhá ta chyba byla, že vy jste mu nedokázala říct ne. Nedokázala jste mu říct, hele zlato, prosím tebe, mně se teďka to vůbec nehodí se na to koukat, nebo se mi nechce, já bych se ráda dokoukala na svůj seriál, můžeme na to mrknout potom. Protože jste měla strach, že on to vaše ne nebude schopnej přijmout. Jo? Že se ho to dotkne, že se urazí, nebo že se naštve. Jo? Nebo že si bude myslet, že ho nemáte ráda, když mu říkáte ne. No a díky tomu vlastně jste nebyla upřímná a otevřená a on to vycejtil. Jo? A zareagoval na to, protože pro něj to bylo jako hodně nepříjemný. A zareagoval na to obviněním a kritikou. On vás skritizoval prostě za to, že ho neposloucháte, že vás to nezajímá. A ještě vás obvinil z toho, křivě obvinil z toho, že vám na něm vůbec nezáleží. Jo? Že tohle to jsou 3 nejčastější důvody, proč většina pokusů se na něčem s partnerem domluvit skončí hádkou. A takhle, jak vlastně ty důvody jsou při každý hádce, tak ty hádky se postupně kupěj, že jo, až je z toho prostě jeden velký průšvih a váš vztah je potom jako jedno velký bojiště, jo, protože se nedokážete na něčem dohodnout.